desire for revenge. Přišel nám první degeš. Pojď sem. Řekni něco na kameru, kámo. První 3 myšlenky, které tě napadnou v hlavě. 3, 2, 1, teď. OK, jsem Filip Tomášek, jezdím na koloběžce. A tady ten týpek má hodně malou pandu a malý koloběžku, je to na píču, nelíbí se mi to. A nic proti tobě, kámo. No prostě, nemyslím to jako hejt. Yes, to je pozorský. Já se musí zdravit, už tady máme chrániče. Dali jsme se nějaký rozezdovky, takže se jdeme na chrániče a jdeme pořádně ride it. Jak chci dělat díla do switchačů. GG boys, dneska není moc energie, ale to je jedno, bude to lepší, že jo? Co? Hovno! Takže yes, jak můžete vidět, máme hezky chrániče, teď jenom čekáme na horáka, než přijede, protože máme dát dneska cold shots. Tady mezi tím Tomášek nám dá nějaký triky. Dělej, dej něco, dej nějakou serku. Filip nejezdil, kolik, 2 týdny, 2,5 týdnu, ale něco nám přece jenom předvede, že jo? Ne. Co se Řekni svůj Instagram, kámo. Tomášek 15. Máte to tam, budete to tam mít. Kde? Tady vám to dám. OK, tak já dám nějakou serku. Vzít koloběžku a jdu tady dát něco přes. Právě jsem si vám zbořil kameru, kámo. Co? To jsou malé věci. Desire for revenge. Nejde nic. My se další triky, protože nikdy nedělám triky přes spinu. Byli jsme se nějaký triky, takže se přesuneme na Funbox a jdeme se dát taky nějaký zahrybečky na Funboxu. My jsme si trochu projezdili naši největší čas. A tady nám jede Mr. Horák. Yes. Damn, bro. God fucking damn, man. Tak to byla spíčená nádhera, kámo. Nestál! Ne, taky co udělat. Rok pojďme si zase a první koluje tomu druhému. Nebo první si vybere, kdo koluje první. A když mu kolneš něco a on to neudělá, si tam vidět. Tak má písmeno. No, a to koluješ jednomu nebo všem? Ty koluješ jednomu. Spravaj trošku, no. Oh hell no. Vlastně kámo, děláme kondičnost dneska a děláme na prase neboli pik a jsme tady s Martinkem Horákem. Yes, hodím vám tam Instagram a s Filipem Tomáškem, který právě, to je čurek.
Právě mi někdo sebral koloběžku, ale to je jedno. Dneska si dáme teda cold shots a bude to na všech rampách ve skateparku. Bude to na spině, na funboxu, spina, funbox, radius zadní a ještě pyramida. Průměrná session pozici, kámo, prostě. Se nezapřed. A budeme ještě na tady téhle pyramidě, kde začneme. Teď si dáme s Martinkem Rošambo, aby jsme zjistili, kdo bude kolovat první. Raz, dva, tři, okay. Takže koluju první Martinkovi a koluju něco na rozehřátí, aby jsme hned našli něčeho nasiškého. Dáme Martinkovi přes pyramidu třeba klesby. Spíš tu pandu. No. No jo. Ty jsi debil. Co tady pokus, ale nevadí. A já Ondrovi kolonu. Triplovi přes pyramidu. Ezo. Tebe to natáčím moc, Patriku. Něco mu za? My jsme udělali, že já Martinkovi kolnu znovu na pyramidě a koluju mu downside with front scoot tady přes ružek. Okay. Ten debil! To ty protože mu dával na prd? Reflexi! Shit, prostě. Okay. Martinku pěkně. Dal jsem to, takže Ondrovi kolnu. No. Barvy před ružek, normálně. Okay. Yes! Okay. That's what I'm talking about, gang! Dal jsem to, co si dávám už readu, jenom masterik. Já zadávám poslední teda kol na pyramidě a zadáme Horákovi něco goofy, kámo. Vypnapa. Kámo, bar manuál, zadáme mu bar manuál přes pyramidu. Okay. Já jsem to obojí dohromady. Takže ti kolnu heel rewind přes pyramidu. Kolnu Ondrovi heel rewind přes pyramidu. Exactly, bro, exactly. No. Takže Mě natočí tohle. teď jsme dokončili koly na pyramidě, když se přesuneme a půjdeme radius. Můžeme buď velký radius, anebo můžeme jít transfer z levého radiusu do velkého, nebo z pravého do velkého. Takže půjdeme to. Takže já koluju Martinkovi tady transfer, menší radius do většího a koluju mu, aby udělal umbrellu do heelu. Okay. Jo, dal jsem to a Ondrovi kolnu z tady toho rádiusu z pravého do velkého. Dvě batrka. Okay. Nice, na první. Wow. A zadávám Horácovi z levýho do velkého whip front scoot double. Yes, whip front scoot double tailwhip. OK, takže zadám Ondrovi v transferu z rádiusu do rádiusu bree double whip. No, Škoda. ne! Takže nic, mám P a Horáce. Horáce nic, takže já jsem P, Horáce nic. Jamaican smile. A já dám teda Horácovi další To kolo. je jamajský smích. A koluju mu full heel kickles whip. V rádiusu. Prosím. Transfer do OK.
jsi ten reálný MVP tohle. Díky tobě to jenom Martin dal, on sám to nedal. Lajko odběr, kámo. OK, takže koluju Ondrovi Máte Buttercup VIP z transferu. Tohle. No, Mám pr, jo prase, takže pr. Taky mám pr a horát zatím nic. OK, takže koluju Horácovi Umbrella Invert. ty vole. Yes. That's crazy, bro. Jemu prostě nejde dát. Yes, no. OK. Bylo actually Ondro musí začít bylo hrát actually dirty. crazy. Odjel jsem to, jsem moc rád, viděl jsem to dlouho. A zadám Ondrovi poslední trik v rádiusu. A bude to Whip kick bree whip. A to je v překladu tohle, Patriku. OK, takže mám pr a Martinek 0 a se přesouváme na další rampu. A to bude box. Koluju Martinkovi Pohoň přes trošku vám. bedlu. Vy Pohoň trošku Buttercup. bedlu. OK, takže odjel jsem to a kolnu Ondrovi heel rewind triple whip přes funbox. OK. Tak já koluju Martinkovi 3D vojny přes fan. Kam to kečne? Co to je za týpka? Triple finger whip. Okay. Ale já ti zadám vypadl. Zadáme Martinkovi. Přemýšlím. Děláš D-flip? OK, takže zadáme Horácovi D-flip. Možná stanu písmu. OK. Zadávám Ondrovi bar double. Bar double? Jo. Přes fan? Jo. Jsem dělal dlouho. Máme mu heel finger double. Uděláš heel finger double? OK, zkusíme mu kolnou heel finger double. Mohl mi to udělat. Nice. Takže zadávám Ondrovi bar kickless přes funbox. Já budu jenom vypala. Tak já mám Takže už půjdeme na spinu. Horácovi party block. Že jsi to udělal úplně na Po party block. OK. OK, dal jsem to, takže zadám Ondrovi heel rewind double whip přes spinu. OK. Takže zadáme Horácovi, což je jaký challenge? Kickless, přes spinu. Yes. Takže paráda. To ještě teď. 4 whipy. OK. OK, takže zadám Ondrovi 4 whipy přes spinu. Takže to jsem dělal, tu New Luverne. Mu poděkoval mám. Já jsem předposlední písmeno a ty jsi 0, ne? Pořád. To je crazy. Takže kolneme mu něco, aby jsme mu dali aspoň jedno písmeno. A kolneme mu untwist finger double. Přes spinu. OK. Takže zadávám Ondrovi 2 rewindy přes spinu.
Myslím, že neudělám. A dobře, takže zadáme další horácovi. Tentokrát mu zadáme... Ještě máme dochází taky nápadek. Zadáme mu 3 bára přes spinu. Okay, nedal jsem to, jsem první písmenou P. A Ondrovi zadám heel kick přes spinu. Okay. OK. Nevadí. To tak jsem mi kikles, udělal jsem to. Takže to je prase pro mě. Hrácovi jsem dal aspoň jedno písmeno, takže jsem spokojený. Ale good game. Call the shots, yes. Dneska to bylo taky unavený. Jezdíme každý docela málo teď, protože je škola, různé věci, ale bez tak si myslím, že byla docela prdel a aspoň jsem zjistil, že neudělám barvy do druhého pokusu přes růžek. A to jsou malé věci, prostě občas to jde, občas to nejde. Jsou dny a nejsou dny prostě, no. Přesně, no. A jestli chcete další videa nějaký, dejte vědět a zkusíme zařídit, zkusíme poznat někoho jiného. Takže jo, čus.